to obsazený. We'll be right back.
Takhle máme za sebou další přátelský zápas. Ze zápama docela asi pro nás trochu škola. Jak bys zhodnotil zápas? Teď jsme dostal. Prohráli jsme 6-1. Myslím si, že 6-1. První půle lepší tak obstojná, dejme tomu, a druhá půle byla... Tam jsme udělali asi 4 individuální chyby, nebo lepší za sebou. Je jsme nechali asi 4x sami na golmana, oni to proměnili. A s takovým týmem se prostě nemůže stát. Ten výkon v druhé půle byl hrozný. A to asi všechno. Sbírání zkušeností pro mladý hlavně. Když se z toho poučíme, tak to bude dobrý. Děkuju moc, ať se daří. Tak trenére, máme za sebou další zápas zimního turnaje v Randýse se zápama, jestli jsem stačil počítat dobře, prohra 6-1? Já myslím, že 7. 7, tak nevím úplně přesně, to je jedno. Prostě prohra, jak bys ho hodnotil? Tak nechci tady hořekovat nad složením týmu, nicméně prostě pro nás velká škola, protože když jsem to počítal, tak jsme měli v základní sestavě tak dejme tomu 5-6 hráčů, kteří nastupovali pravidelně. Zbytek je širší kádr a vlastně do hry se dostali ještě dva dorostenci na nějakých 40 minut druhého poločasu, takže s ohledem na to velká škola, řekl bych, že do začátku do úvodu toho zápasu jsme stoupili velmi dobře, těch uvolních 15-20 minut bylo velmi dobrých. No, ta první půlka ještě bych řekl, že relativně solidní výkon z naší strany, jednou jsme tady zaváhali vlastně na 3-1 ten gól tady u autového vazování, ty branky předtím, to byly pěkný akce soupeře, takže poločas 3-1, no a druhá půlka tam během asi 5 minut jsme nakupili 3 obrovské hrubice, kdy jsme vlastně naší chybou darovali soupeři samostatný nájezd anebo samostatnou střelu na golmana, no tam nám odskočili na rozdíl už asi 4-5 branek a druhá půle byla prostě jednoznačně dominanci záp a my jsme vlastně de facto akorát hrá jakýho sparring partnera tréninkovýho dneska. Zase na druhou stranu jsem rád, že kluci se dali takhle dokupy, aby jsme mohli vůbec v pondělí absolvovat tohleto utkání. A říkám, pro nás tohle to byl extrémně těžký soupeř. Ale zase na druhou stranu já to beru i pozitivně, jo. Protože je tam spousta věcí, o kterých se snažíme furt dál, to, že jsme pak kombinačně nebyli schopni se dostat přes půlku, tak aspoň kombinem na vlastní půlce zapajpám za ty dary. A říkám klukům, chci být v tom trpěliví, oni přijdou prostě i v té soutěži, nebudou takhle kvalitní soupeři a prostě když to vytrváme, tak já věřím tomu, že jsme na dobré cestě a prostě 7-1. Prostě 7-1 je to příprava a říkám, počítat to budeme až 13. března, když chceme. Myslím, že to je 6, ale to je jedno. Uvidíme, co nás čeká příští víkend. Za chvíli bude tma. Super, můžete klidně. Příští víkend nás čekají dvě utkání a nebudu říkat jaký, protože teď zasínají. Díky moc, ať se daří.